Zatím cesta dobrá, musím říct, že mě nohy zatím nebolej. Snad to nenastane, no. Ale kam dáme ten tracker? Aktivní domovská stránka. My teď máme kolik? 40 minut plus minus? 10,2 km máme plus minus. Jo, proč hranice? Podoba československé hranice, jak ji známe teď, bude slavit výročí 25 let, tak jsem si řekl, proč ne? Zukáškovka. Plánovaná trasa měla měřit 260 km se 7000 metry převýšením ze severu na jih a měla kopírovat československou hranici. Začínali jsme v Beskydech, kde nás čekaly kopce, pořádné hory a terén, následovaly Karpaty a cíl byl naplánován u soutoku Moravy z Dyjí na rakouských hranicích. Od začátku šlo všechno podle plánu. Počasí skvělý, výhledy nádherný a parta okolo naprosto úžasná. Super, čau. Čau. Ty vole, horko. Jste tu asi 7 minut dřív. Tak jo, bumbalka. Čau. Vlastně všechno šlo tak, jak mělo, až do 95. kilometru. Kde přišla louka s vysokou trávou a oranicí. Špatně jsem došla a kotník byl všude. Kilometr 92 asi. Asi jo. Martin dělal kotu. A opravujem nohu. Ale my jsme tvrdí. No. Uvidíme, dojdeme na cestu prostě, teď bych to nelával přes koleno. To no, fakt jako... Hele, tak sjeďte za náma a dáme bivak tady a rozhodneme se ráno, jak dál. A není dobrý. Není. A ráno se rozhodneme. Rozhodli jsme se, že popojedeme autem do vesnice Střelná, kde strávíme noc a uvidíme, jak na tom ráno budu. A zde bude možné pokračovat dál. Tak jako můžeme popojet autem někam, jak on bývá, jako máme auta, můžeme na bývá, asi jedno. Jdeš na kole, jo? Asi jo. A jsou tam nějaké sjezdy, bo já už nemám prsty. Ne. To je jenom do konce. Tak to výjimka. Protože mi to řek, vole. Ještě na kole.
dáme spacák. Ne, až se nafoukne matračka, já si dám zrovna spacák už takhle. Celou noc jsem kotník poctivě chladil, měl jsem ho stáhlý tejpkou a doufal, že to ráno bude v pohodě. Uvidíme. Ráno jsem se probudil, kotník nebyl nateklý a ani nijak nezmodral, což byl impuls, že to nebude nic vážného a je čas pokračovat dál. Ani to není nějak modrý, takže nemusíš řídit tímhle. A... Je to stůvý, ty. Ráno jsem vyběhl, bylo krásně, noha se pomalu začínala rozhýbávat a dával jsem tomu naději, že to bude. Bohužel po krásném ránu přišlo horší počasí, začalo hustě pršet a byla mlha. Celkově postup se zpomalil a kotník se začal horšit. V posledním seběhu směr občerstvačka Žitková mi bylo jasný, že je konec. Těžký seběh, všechno to hrozně klouzalo a já věděl, že pokračovat dál nebudu. Teď už bylo jenom dostat se k autu a zabavit. To si dělal oběd, jo? Aleši! No? Vymysleli jsme ti, že to doběhneš. Je škoda, že tady takhle jako nedocení. Potom řekl, je to dobrý, ale to je spíš o tom, že mě tam tě píchá, jako víš. Máš to jako do kopce až kopce. A kurva. Kolik je další kopce? 21. 22. Ale dost nepříjemný. Sorry, ale končíme. Nebo aspoň já. Tak a to skončit prostě nemohlo. Keď som sa dozvedel o projekte Prebeh hranicou, chcel som byť toho súčasťou. A keďže je to prebeh československej hranice, tak som Martinovi navrhol, či to nedáme ako československú štafetu. A tak po 6 týždňoch od prvého pokusu sme stáli opäť na štarte, no s tým, že Martin to chcel dať aj tak celé. Na začiatku sa behalo úplne super. Prebehli sme prvú občerstvovačku a keď sme prichádzali k tej druhej, zistili sme, že nám chýba Luboš. Luboš to ešte není? My sme Luboše nevideli celú dobu. Ty vaj tam hejci, jak svinie. Pak si chceš? Já právě nevím, jestli neměl defekt nebo něco. Asi 5 kiláku před druhou občerstvovačkou jsem to položil. To bude. Už vidím. Tak pomalé, že jo?
Prostě mi přední kolo střelilo na ranní rose a jsem lehnul a ošoupal jsem si celý levý bok. Máš to moc, nebo je to na šití, ne? Ne, to se jenom... Vem si čistý kapesník, ty vole, než ahy do toho. Ale to je to takové osvěžující, víš? Ten návlek, víš, na kolo, ale ten by se přilepil, pak by se špatně sundával. To to dalo pěknou ránu. Je ohnutý ten šroub, co to drží. Nebo to mám roztrhnout, trčí na uzlík? Ne, ne, to je jedno. Uvidíme. Jako nechce tím, Horko. Nik. Tak to musíš dát rovnou na sedlo. Já teďka tak jeden, dva sektory pojedu bez strašného. Potom tak to bude sběra za tebou. Do dalšího úseku jsme vyráželi s Kubou a předpověď tam slibovala hodně sluníčka, tak jsme si zbalili vodu navíc, protože jsme se báli, že se budeme vařit ve vlastní štěle. A taky jo. Postupem času jsme se uvařili a měli jsme co dělat, aby jsme vlastně doběhli další občerstvovatce. Kde jsi nechal Vojku? Pole? Jo. Jak? Nemohl se nadechnout. Že jako vůbec, že jsem je udělal tak blbě. Tak chtěl jsem něco sněh. Taky odřenou, ty jo. A bolinala? No, kotník je vajzlu, jako ten... To a kubla hlavně taky v piči. Fakt? Ty vole, kde se pláteš? Ty krása, jsem šel na rogí. No, byla na rogě. O, Irenko, to je. Ne, to je to. Jestli mi nebylo blbě z toho. Pak si zdřímneš a pak dalších 8. Díky, pánové. Jasně. Okolo 100. kilometru, který se mi stal minulý pokus osudným, něco se dělo. Začala se mi motat hlava a necítil jsem se dobře. Po doběhu na občerstvovací stanici jsem se necítil ve svý kůži. Věděl jsem, že moje hlava už není schopná normálně uvažovat. Naštěstí tam byli kluci a nechal jsem je rozhodovat za sebe. Myslím si, že budu zvracet a není co zvracet. Že mám křeče a jako břiše. Nemám sílu, motám se hlava a nejsem schopný prostě se napít, protože mě blbě, po něco najíst a mi blbě. Takže nemám jako sílu.
Takže jsem po 12. vyrazil. Byla aspoň nebyla horko. Kluci se rozhodli pro pauzu a vyspání se aspoň na 4 hodiny a zkusit mi srovnat trošku žaludek a celkově moji hlavu. Vyrazili jsme do noci s novou energií a sílou, kterou jsem opravdu nabral při tom krátkém spánku. Běhali jsme po tme po také široké luke a Martin běžel predo mnou a z ničeho nič odpadol. Nechali jsme Martina trošku vyspať a po pár minutách jsme ho zobudili, postavili na nohy a odvtedy bežal na absolútneho autopilota. Nevedel o sebe, nevedel kam behá, nevedel kde je. V takomto stave sme dobehli na občerstvovaciu stanicu a povedali sme, že je čas si oddychnúť. Všichni jsme si odpočali, což bylo super, a Martin se rozhodl ukončit svůj pokus o celkový přeběh trasy a zařadil se k klukům do štafety. Já jsem pokračoval dál na kole a kluci se střídali na jednotlivých úsecích. Tím, jak si mohli odpočinout, tak to nabralo parádní tempo. Teď bylo tři těžké kopce, myslím dva do toho sektoru a třetí je ta javořina, no, velká je až třetí. Těžký kopec, no, ale z téhle strany na jeho je to hnus, takže je to lepší jít nahoru.
Dej se tu moc. Můžem, Kubo. Stoupání na Velkou Javořinu mi dalo hodně zabrat a v průběhu kopce jsem se jenom modlil, ať vidím už vrchol, ať už vidím vysílač a můžu se běhnout dolů. Ale jak jsem vyběhl nahoru, ten výhled byl nádherný. Jo. A najednou zlá kasa doprava přes les. Jo. Jo. A to právě. Jsem si říkal, kurva, ty vole, tak nebo chtěla zrchnout. Já jsem se vrátil. A jsem teda podle trasy. Když jsme běželi s těma čelovkama v noci, tak jak běží první, tak je v pohodě, ale letí za ním mužky, že jo. Vedel som, že mám pred sebou jeden z najťažších a najdlhších úsekov a vôbec sa mi do toho nechcelo. No nejakým zázrakom sme to s Lubošom dali asi o hodinu lepšie, ako sme predpokladali. Na občerstováčku sme dobehli ešte keď všetci spali, čiže sme ich všetkých zobudili. Môžete mi takto vypnúť hudbu na telefóne. Teším sa na desiatku. Krásne to bolo. Bol som rád, že už to mám za sebou a žiadne kopce nás už nečakajú. Niekde je lepšie bežiť rýchlej a my to rýchlej. No jasne, presne na to som myslel. Je to aj, jak spomalíš, tak... nohy hnusné. Jak pomalíš nebo začneš chodit, tak se ti to protahuje. Dobré. A nevrátíš se ještě tam doprava? Čau, ne, ne, ne. Leva. Do cieľa nám ostávalo zabehnúť 60 km popri rieke. Nechtěl jsem kluky zklamat, tak jsem se snažil udržet tempo, které nasadil Bob. Takže jsem vyběhnul plus minus 4 minuty na kilák. Což bylo neskutečně rychlé tempo a na konci úseku jsem byl úplně vyštěvený. I přes to, že se můj prvotní záměr zaběhnout celou hranici nepovedl, tak jsem měl to štěstí, že to kluci vedle mě běželi paralelně ve štafetě a já jsem se k ním mohl připojit. S Lubošem nás čekal předposlední úsek o délce 21 km podél řeky Moravy, kde na nás v závěru měli čekat kluci a posledních 10 km jsme měli doběhnout již společně. Po dvou dnech běhu člověk má opravdu dost a Luboš začal na kole usínat a bál jsem se, že mi vjede každou chvilku do řeky. Když jsem se Luboše zeptal, co se vlastně děje, a on mi sdělil, že viděl počítačovou myš o velikosti aktovky, bylo mi jasný, že tohle to ještě bude jízda. Dejte mu 15 minut, Kuba vypadá jen. Do závěrečného úseku jsme se rozhodli vyběhnout všichni společně a posledních 10 km si tak užít dohromady a uzavřít celý projekt. Yes!
už ani nechcem nikdy vidět. Tak jsme tady. To nebyl přeběh nejen hranic, ale i běh hranice sám se sebou. Vždy, keď mi Martin navrhne nějaký projekt, tak neváhám, lebo viem, že to bude poriadne dobrodružstvo. A tak aj bolo. Tohle byla moje druhá akce s Martinem. A trochu přemýšlím, jestli si nesmažuji jeho číslo v telefonu. Takže ještě jednou díky kluci za podporu na tomhletom projektu a nemusíte se bát, příště vám volám z cizího čísla a rozhodně se mnou ještě pojedete. Našel jsem svoji hranici a tou rozhodně není ještě 260 km. Moje tělo na tohleto není připraveno, ale věřím, že se k ní jednou dostanu.